Meisjes zeggen, normaal opgevoeding wat tillen. Zoals toen wij nog niet zo hadden. Nou, die 60 jaar na toen wij het nepomáhne obraně. Možná tě můžeš tím zbytečným chlapekem. Jak budeš stát někde na půlce, tak je to nebezpečné, že se zaběhne někam v jomu. Tajdo! Máme nějaký výsledný zvětě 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 zvětě
Vai, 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 vai!
przekłada, to tutaj musimy chyba tak, abyśmy mogli... Nie wiem. Wszyscy jest chillet. Thank you.
Thank you.
Pojďme to říct do očí. Stopuj čas a moč. Kluci, 2 minuty klidu. 2 minuty klidu to jsou pro nás. Just a kid,
14 D-klasy, bacha na to, jo? Ten kluk nemá nervy v pořádku. No, vidíš, ta 17 do toho chodí, to je mladý kluk. Ten to nese těžce, jo? Tak bacha na to. Bacha na to, ať nás nezraní někoho. Pojď do střely, 10 sekund!